Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska zase jeden letní vzor z letní vlny a takovýhle lehký, děrovaný, růžová, tedy je tady v tom klubíčku, tady zatím vidíme žlutou a oranžovou a bílou, takže takové i letní barvy. A dneska si ukážeme takovou variaci tohohle ve stihu, je to opravdu hodně jednoduché, myslím, a tady máme vlastně násobek 4, já mám tedy 16 a je to děrovaný vzor, tady se nám to hezky takhle vyvíjí a vlastně je to takhle poposazené, tady je to jedno Včko. No a jak jsem to udělala, na to se podíváme teď. A já tady mám tedy tuhle hezkou vlnu od nebo z Actionu a myslím, že to jsou hezké barvy na léto, 4,5 háček velikost nebo jehel veliček a já myslím, že je to hodně veselá vlna na léto. Tady mám ještě napsáno složení Alison a May, se jmenuje tahle vlna a já jsem tedy vzala 4,5 háček, tak jak je předepsáno a začneme řetízkovými očky a budeme potřebovat vlastně násobek 4 a buď se tady dají 4 přidat nebo 4 odebrat a u mě to tady bude 16, tedy 4x4, 4, 4, 5 už mám, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a 16. Tak a to je tedy ta délka nebo šířka. A k tomu přijdou ještě teď 4 další očka, ale ty jsou už do výšky. To je tedy šířka a výška plus 4. A jak jsem říkala, můžete přidat nebo odebrat, ale taky násobek 4. A teď já vynechám 5 oček a zapíchnu do 6. A tam udělám sloupeček, pak jedno řetízkové očko a sloupeček. Takže první Včko mám, teď jedno očko vynechám a udělám pevné očko. Pak zase jedno vynechat. A zase to Včko, takže sloupek, řetízkové očko a sloupek. A zase jedno očko vynechat a do toho dalšího očka pevné očko a zase vynechat a další Včko. Sloupeček, řetízkové očko a druhý sloupeček. Teď zase jedno přeskočit a sem další pevné očko a teď zase přeskočit, zapíchnout sem a další Včko. Tak a teď tady mám 1, 2, 3, 4 ta Včka, jak jsem říkala, na tom násobku 4 a mezi nimi jsou vždycky ta pevná očka. A teď tady mám ještě 2 očka, jedno vynechám a do toho posledního udělám sloupeček. Tak a další řádku začneme 4 řetízkovými očky otočit a hned zapíchnu sem a tam udělám to V nebo sloupeček a tam mám Včko a teď zapíchnu kolem toho očka z předešlé řádky a udělám jedno pevné očko a do toho pevného očka z předešlé řádky teď udělám to Včko, teď tady mám to Včko z předešlé řádky, tam udělám pevné očko a tady mám to Včko, nebo to řetízkové očko, tam udělám pevné, takže takhle na střídačku. Tady zase pevné očko. A tady to Včko.
A tady zase kolem toho Včka pevné očko a teď se dostávám sem a tam udělám ještě jedno Včko. Takže tuhle řádku jsem začala tím Včkem a taky Včkem zakončím. Tak a třetí řádka začíná třemi řetízkovými očky a tady mám to Včko, to přeskočím a jdu rovnou sem do toho pevného očka sem a tam udělám to první Včko a stejně jako v té předešlé řádce to budu dělat takhle na přeskáčku, kde jsou Včka, dělám pevná očka a obráceně. A tady se nám začíná měnit už ta barva, vypadá to hodně pěkně. A tady nakonec kolem toho řetízkového očka udělám sloupeček. A další řádka začíná stejně jako ta druhá řádka. Začínám tedy čtyřmi řetízkovými očky. A vlastně v těch sudých řadách, nebo sudé řady začínám čtyřmi očky a ty liché řádky začínám třemi. A tady udělám rovnou to Včko. A tady pevné očko. Tady máme zase to Včko na tom okraji. A tady vidíte tu strukturu hezky. A tady je ještě ta struktura tě děrovaná jako a tady mám malý update po pár dalších řádkách, hezky vidíme ty mezery, myslím, že to vypadá hodně pěkně, není to moc uvolněné, ale ani moc natahovací, myslím, že na léto jako dělané a tady je i ten barevný přechod už hezky vidět, každopádně hezká nebo hezký vzor na šálu nebo něco podobného. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Budu se těšit za palec nahoru i na vaše komentáře a samozřejmě taky na příště.